do velitelského štábu. Každá hlídka má navíc speciální GPS modul. Ze štábu jsme schopni pozorovat pohyb jednotlivých hlídek v tom daném terénu. Žádnou chatu tak policisté nemohou při kontrole vynechat. Brzy je jasné, že akce měla smysl. V současné době prověřujeme několik míst ohledně chatových objektů, kde by se mohly nacházet osoby. Nakonec je policie zadržela. Chaty, ve kterých přebývali, jim rozhodně nepatřily. Navíc policisté slibují, že budou v podobných kontrolách pokračovat. Václav Janata, Prima TV. Před rokem podle policie oloupili a brutálně zmlátili taxikáře. Jeho auto měli zapálit. Kriminalisté údajné násilníky a lupiče dopadli teprve před několika dny. Dnes dva muži z Karlovarska stanuli před soudem, který rozhodoval o jejich vzetí do vazby. Jak vše dopadlo? Na to se podívejte právě teď. Právě se díváte na rockstar záběry. Ohořelý vrak auta patří taxikáři, kterého podle policistů brutálně zmlátili a oloupili tihle dva muži. Podařilo se nám objasnit případ z loňského září, kdy došlo k velmi nevybíravému napadení taxikáře. V souvislosti s tímto případem jsme obvinili dva muže z Karlovarska. Útok vedený na taxikáře byl velmi agresivní. I z tohoto důvodu jsme požádali státního zástupce a podali návrh na vzetí do vazby obou obviněných. Podle našich informací chtěli prý zbytého taxikáře obvinění muži údajně naložit do kufru auta a odjet s ním do lesa, kde taxík později schořel. Jemu se ale na poslední chvíli podařilo utéct a zavolat si pomoc. Soud návrhu státního zástupce vyhověl a oba obviněné do vazby poslal. Ty návrhy byly dnes soudem akceptovány a bude to z důvodu obava, že by obvinění mohli uprchnout, případně se skrývat nebo pokračovat v trestné činnosti. Dali jsme si stížnost do vzetí do vazby, protože nebyl přijat klientů písemný slib. Od soudu oba obviněné odvezla eskorta přímo do vazební věznice. Pobyt za mřížemi se v případě odsouzení může protáhnout i na 10 let. Taxikář se z brutálního útoku vzpamatovává dodnes. Tomáš Polák, Prima TV. Jen těžko pochopitelné, brutální a nesmyslné. 20letý mladík u pražského hlavního nádraží brutálně zbil svého psa. Dokonce ho hodil proti skleněným dveřím. To vše před zraky desítek lidí, kteří ale neudělali vůbec nic pro to, aby týrání psa zabránili. I vás upozorňujeme, že následující záběry by rozhodně neměly vidět děti a lidé se slabší povahou. Líza v očích má strach a když se k ní přiblížíte, kouká se na vás nedůvěřivě. Ocas stažený mezi zadníma nohama. Podle pracovníků útulku v pražské Troji si musela prožít peklo. A to nejen včera, ale zřejmě celý svůj zatím krátký